Tak dobré odpoledne, já vás tu vítám na první přednášce po obědě, tak doufám, že aspoň někteří zůstanou vzhůru až do konce. Koukneme se na aplikaci, která se jmenuje Zigbee to MQTT. Asi bych měl začít tím, že se představím. Moje jméno je Adam Hořčica, přes den pracuji jako softwarář ve firmě 2N Telekomunikace, ale po večerech jsem správce Bastlíry na Strahově, což je dílna provozovaná klubem Silicon Hill, který organizuje tuhle konferenci. A tam se spíš zabývám hardwarem, takže většinou, když někde přednáším, tak je to nějaká kombinace softwaru a hardwaru a tahle přednáška nebude výjimkou. Koukneme se ze začátku zhruba v rychlosti, co toto Zigbee vlastně je, k čemu by nás to mohlo jako zajímat, kde se s ním můžeme potkat. A když budeme tohle zhruba znát, tak se můžeme kouknout, co vlastně je ta aplikace Zigbee to MQTT. A protože tohle je jenom 20-minutová nebo 25-minutová přednáška, tak na konci snad zmíním jenom pár jako tipů, pokud by vás to zajímalo, tak kam dál směřovat svoje webové prohlížeče. Zigbee hodně v rychlosti. Je to bezdrátový protokol, to možná jste někde viděli. Co se týče norem, tak vlastně je to postaven nad nějakou IEEE normou. Ta má tohleto číslo. Je to podobná situace jako u Wi-Fi, to znamená, možná víte, že Wi-Fi má pod sebou nějaký 802.11 a pak nějaký dovětky, tak Zigbee je postaven nad 802.15.4 a pak nad tím je nějaká Zigbee Alliance, která stará o to, o nějaký vyšší vrstvy nad tímhle protokolem a standardizace a tyhle ty věci, které s tím souvisí. Ta Zigbee Alliance má takovýhle logo. Má i poněkud své rázné licenční podmínky, což znamená, že třeba Zigbee nikdy nebude přímo součást Linuxového kernelu, protože pokud chcete použít Zigbee pro komerční účely, tak musíte být členové Zigbee Alliance, což to trochu komplikuje. A i třeba použití loga je trochu problematický, takže třeba tady mám logo na tomhle slajdu, protože chci mluvit o Zigbee jako takový, ale nemůžu ho mít na prvním slajdu, protože by to mohlo budit dojem, že Zigbee to MQTT je certifikovaný produkt a to je zakázané použití loga a tak. Ale co se týče té technologie dál, tak spadá to do kategorie, která se označuje jako LRVPN, což je Low Rate Wireless Protocol Personal Area Network, což jako vysvětluje, jak nějaký použití ta síť cílí. Low rate znamená, že můžete očekávat, že ta rychlost nebude třeba tak velká jako u Wi-Fi, protože cílem tady není přenášet velký objemy dat, ale spíš nějaký kontrolní řídící signály. Uvádí se, že ten datový tok je zhruba nějakých 250 kilobitů za sekundu. Je to Personal Area Network, což vám zhruba říká, na jaký dosah to asi bude mít. Objekt uvádí se, že v bytě je to třeba nějaký jako desítky metrů, kdybyste byli někde jako venku, tak na přímou viditelnost je to třeba až 100. Většinou se setkáte s tím, že ta síť běží na 2,4 GHz, to znamená na stejném pásmu, jako třeba běží Wi-Fi. Ale v tom standardu jsou i nějaké jiné možnosti, ale tak často se nepoužívají. Obecně se dá říct, že ta síť je typu mesh, což znamená, že vlastně všechny ty noudy nebo ty zařízení, které v té síti jsou, tak si vybudují nějakou síť, aby pokryly co největší plochu. A to znamená, že vlastně ani ty desítky metrů vás ani tak netrápí, nebo třeba v bytě i míň, protože ta síť je schopná ty zprávy naroutovat mezi sebou tak, aby prostě třeba gateway se domluvila se zařízením, který je třeba mimo jakoby přímou viditelnost mezi nima, ale mezi nimi je nějaký další bod, přes který se ty zprávy dají předávat. Ta technologie, nebo ty zprávy jsou přenášeny šifrovan, používá se AS128, je tam nějaký mechanismus, který zajišťuje párování a to znamená, že když chcete do té sítě přidat zařízení, tak vlastně ho musíte spárovat a to je
zajištěn, nebo ta bezpečnost při tom párování je zajištěná tak, že ty zařízení k sobě musí být fyzicky blízko. Bavíme se o nějakých jako desítkách centimetrů. Pokud ty zařízení budou od sebe dál, tak vlastně to párování neprojde. Čímž je jako zajištěn to, že nemůže prostě soused s výkonnou anténou na sídlišti se párovat se všema, který tam jsou jako v okolí. Musel by být jako opravdu blízko toho zařízení. A co je jako zajímavý, tak je fakt, že ta ZigBee definuje tu komunikaci až po nějakou aplikační vrstvu. To znamená, že vy když máte žárovku, která je ZigBee certifikovaná, tak vlastně by ideálně nemělo záviset na tom, kdo ji vyrobil, protože ten formát těch zpráv už je součástí ZigBee specifikace a tím pádem jsou všechny jako žárovky od všech výrobců mezi sebou záměnný. Říkám, ideálním případě někdy se jako to liší spíš v tom stylu, že některý výrobce posílá víc informací, ale ten základ, který je v tom standardu, tak ten by měli splňovat všichni, jinak nedostanou tu ZigBee certifikaci a nemůžou si dát na krabičku logo ZigBee. Já jsem trochu nakousl tu mesh síť. Tady je nějaký příklad toho, jak může vypadat komunikace několika zařízení v té ZigBee síti. Pokud úplně nepřečtete ty čísla, tak to nevadí, spíš je tady důležitý ty barvy. V té ZigBee síti ty zařízení můžou mít různé role. Nejdůležitější je ta červený uzel, což je takzvaný koordinátor. Ten je v té síti vždycky právě jeden a zajišťuje vlastně adresování a vůbec řídí tu komunikaci. Potom tam je několik modrých uzlů, což jsou router, ten modrý box je router, který umí předávat zprávy mezi ostatními zařízeními. No a poslední věc, ty žlutý boxy, tak to jsou end device, to je to koncové zařízení. Ono je to trochu složitější, protože ten router je vlastně taky end device, v tom není úplně jako rozdíl, ale rozdíl je v tom, že některé ty end device můžou být takzvaně full functional device, to znamená, že je to zařízení, který splňuje veškeré ty nároky ZigBee a může mít roli jak toho routeru, tak i toho koordinátoru. A druhý jakoby typ takového zařízení je tady je to end device, který je takzvaně reduced functional device, to znamená, že má omezenou funkčnost. To může být ať už z důvodu toho, že je to bateriově napájené zařízení, takže vy nechcete, aby váš spínač nebo teploměr, který má na baterku fungovat několik let, tak aby zároveň routoval zprávy v té síti, protože to by tu baterku vyčerpalo velmi rychle. Tak právě díky tomu, že on má tu specifikaci jenom toho redukovaného zařízení, tak on vlastně plní jenom to posílání třeba naměřených hodnot, ale už nemůže fungovat jako router. Na druhou stranu ten router může být klidně žárovka nebo nějaký jiný zařízení, který ale má dostatečné množství zdrojů, ať už výpočetních nebo těch energetických, na to, aby mohlo dělat i to routování. Typicky je to žárovka nebo prostě něco, co máte zapojen do sítě. Tím pádem tam jako nehrozí, že by se vám vybila nějaká baterka a takový zařízení může plnit i tu funkci routeru. Tady pak je ještě vidět, některé šipky jsou zelený, což znamená, že tudy probíhá komunikace. Ve chvíli, kdyby tam těch routerů bylo víc, tak tam uvidíte třeba i to, jakým stylem se ty zprávy předávají mezi těmi routery. Tady vlastně oba komunikují přímo s tím koordinátorem. Úplně nejjednodušší síť by byla taková, kdy tam máte jeden koordinátor a jeden end device, což je jako legitimní scénář. V tom případě ale jako vždycky tam musí být aspoň jedno to full functional device, který zaujme roli toho koordinátora. Kde se vlastně s tou ZigBee technologií můžete potkat? Já si tady půjčil výčet z Wikipedie. Je to v podstatě bezdrátová technologie, která cílí na to low power a low data rate, takže kdekoliv, kde si můžete představit, že by vám tohle stačilo, tak ZigBee můžete použít.
ať už to jsou nějaký, jako typicky, o čem se budeme bavit dál, je právě to home automation, ale můžou to být i třeba parkovací senzory, nějaký průmyslový aplikace, medicínský aplikace a tak dál. I to, na co cílí vlastně Zigbee tu MQTT, tak je právě ten segment té domácí automatizace. Existuje mnoho výrobců různých zařízení. Typicky je to kolem třeba právě toho osvětlení nebo řízení rolet, teploměry, termostaty. Viděl jsem i Zigbee zámek a různý podobný prostě domácí spotřebiče. Příkladem může být třeba IKEA drát free, nevím teda, jak se to přesně čte, ale znamená to v překladu něco jako bez drátů. Obdobný systém je třeba Philips Hue, a nebo třeba i Xiaomi má nějaký svůj systém pro domácí automatizaci. Zajímavý na těchto těch produktech je fakt, že oni se moc s tím, že to je Zigbee zařízení, nechlubí. Když si vezmete tu krabici, tak někde jako v rohu najdete to logo Zigbee, ale nemáte to nikde jako na očích. Všichni mají nějaký svůj ekosystém, typicky tam je nějaká žárovka, nějaký dálkový ovládání a pak typicky nějaká gateway, protože chcete umožnit ovládat ty zařízení z telefonu přes nějakou chytrou mobilní aplikaci a podobně, ale málo který telefon by měl Zigbee rádio, takže se to řeší tím, že tam je právě nějaká gateway, která na jedné straně má Zigbee konektivitu a na straně druhý je typicky Wi-Fi nebo Ethernet. No a vlastně všichni tyhle výrobci, ta IKEA to má stejný. Tady vidíte gateway, vedle stojí telefon, jsou tady různé vypínače, žárovky a tak dál. A všichni mají ten svůj uzavřený ekosystém a vlastně to, že vy můžete vzít žárovku od IKEA a připojit si to s gateway od Philipsu, se moc, jako, tím se moc nechlubí, protože to by nabouralo ten jejich uzavřený ekosystém. Vy ani nemusíte vlastně tu gateway úplně potřebovat, dá se bez ní obejít, k tomu se ještě dostaneme. Když už jsme se bavili o těch různých příkladech, tak Zigbee to MQTT, jako ta aplikace v současnosti, nebo aspoň včera, měla podporovaný seznam 613 zařízení od 113 výrobců. Takže existuje 600 Zigbee různých zařízení, který s tímhle softwarem můžete ovládat. Když jsem si tu přednášku začal připravovat někdy před týdnem, tak jich bylo 580. Takže je docela jako vidět, jak ten projekt se rozvíjí poměrně rychle. Jak jsem říkal, vy se můžete obejít i bez té gateway. Můžete si třeba koupit samotnou žárovku a k tomu dálkový ovládání a můžete je spárovat mezi sebou. Ve chvíli, kdy tohle uděláte, ono dokonce, když si to koupíte v nějaký té sadě, tak už vám to přijde spárované, takže to ani nemusíte párovat, ale to párování typicky probíhá tak, že jedno z těch zařízení bude mít někde tlačítko, který podržíte a ono se uvede do nějakého párovacího režimu a pokud jsou ty zařízení u sebe, tak se spolu domluví. Jo. Jednodušší scénář je třeba u toho spínače, ten má nějaký spínače, takže zezadu je třeba i tlačítko na reset. Ta žárovka žádný tlačítko nemá, tam typicky ten reset probíhá tak, že to musíte nějakou sekvencí zapínat, vypínat a různý výrobci se ty počty zapnutí a vypnutí vyšší, takže si musíte nastudovat, že třeba ikácká žárovka, tu musíte 6x zapnout, vypnout, ona se pak zresetuje a můžete začít párovat a osram má 7x, což je třeba jako není nikde definovan, takže ty výrobci si to dělají různě a musíte to dohledat někde. Samozřejmě můžete koupit nejenom jednu žárovku, může jich být víc, ale můžete si koupit i tu gateway. Ta gateway, aspoň teda tohle, to řešení od IKEA, které asi znám víc, čeká bych, že ten Philips i ty ostatní výrobci to budou mít podobně, tak zajišťuje nějakou IP konektivitu do té Zigbee sítě. Třeba ten příklad té IKEA, tak k tomu máte mobilní aplikaci pro Android a pro iOS a tím končíte vlastně. Žádná dokumentace k tomu, jak to funguje, uvnitř nemáte. Jste omezen na ty aplikace a nějakou jako integraci dál oficiálně nepodporují. Ten příklad té IKEA je trochu zvláštní v tom, že oni vlastně uvnitř
nebo to, jak ty aplikace komunikují, tak jsou standardizované protokoly. Takže mi není úplně jasný, proč vlastně to tají a jako nedají to oficiálně k dispozici, aniž by nějaký komunitní projekty nemuseli řešit reverse engineering. Třeba ten příklad té IKEA Gateway je v tom, že oni používají CoAP protokol, což je, dalo by se říct, něco jako REST nad UDPkem. Je to šifrované pomocí DTLS, což je něco jako TSL nad UDPkem. A tady ty poslední dvě věci, tak to jsou standardy, které řeší komunikaci zařízení mezi zařízením. A tohle definuje, že třeba žárovka má přijímat zprávu typu JAS, zapnuto, vypnuto a podobně. Takže tyhle ty informace vám de facto stačí k tomu, abyste tu gateway mohli ovládat i jako z jiných z jiných aplikací, než jenom z těch jejich mobilních. Dokonce existuje projekt, který řeší právě komunikaci téhle gateway přes MQTT. Nicméně ta gateway sama o sobě je docela drahá a dá se bez ní obejít. A právě k tomu, abyste tu gateway nemuseli kupovat takhle celou a řešit nějaký reverse engineering té komunikace, tak vznikl ten projekt Zigbee to MQTT. Je to v podstatě softwarová implementace téhleté gatewaye. Je to napsan v Node.js, což trochu naznačuje, jaký to bude mít nároky na to, na čem to chcete provozovat. A když to nainstalujete, tak vlastně musíte udělat nějakou základní konfiguraci v jednom textovém dokumentu nebo konfiguračním souboru a všechno ostatní dál už běží jenom po MQTT, včetně toho, že třeba můžete aktivovat párování, deaktivovat, posílat různé příkazy na řízení té sítě nebo zjišťování nějakých informací o té síti a i jakoby komunikaci s těmi samotnými zařízeními. Je to přesně ten případ té IKEA gateway a všech ostatních prostě zařízení, které je mezi Zigbee zařízeními a nějakým vaším řešením, které máte napojené na MQTT. Může to být nějaký běžný domácí automatizační softwary typu Home Assist nebo Domotix a podobně, ale může to být třeba i Node-RED nebo jakákoliv vaše aplikace, která je schopná si povídat po MQTT, což je vzhledem k rozšíření MQTT a podpoře v velké množství programovacích jazyků jako dává příležitost vyřádit se v čemkoliv, co vás napadne. Jak jsem říkal, musíte mít něco, na čem pustíte Node.js. Je jedno na nějakém operačním systému, podporují dneska jak Linux, tak iOS i Windows. Ideálně je třeba nějaký Raspberry nebo něco takového, protože vy typicky budete chtít, aby ta gateway fungovala víc. Fungovala samostatně. Byť ten scénář, kdy vy spárujete žárovku s vypínačem, tak funguje standalone a můžete tyhle ty scénáře jako konfigurovat přes tu gateway, tak většinou asi budete chtít mít nějaký složitější scénáře, než jenom žárovka vypínač. A k tomu pak potřebujete, aby ta gateway fungovala vlastně 24/7. Co se týče instalace toho softwaru, tak to je poměrně přímočarý. Stáhnete si repozitář tohohle toho projektu, nainstalujete závislosti, spustíte a můžete fungovat. To je po tu softwarovou část. Ještě potřebujete to rádio, protože standardně jako nebudete mít hardware, který na sobě má Zigbee rádio, to musíte připojit nějak externě. To, co podporuje Zigbee to MQTT, ono těch Zigbee řešení je několik, ale Zigbee to MQTT je postaven tady na tomhletom procesoru nebo SOCu od Texas Instrument, který v sobě vlastně obsahuje 8051 jádro a to Zigbee rádio. Takže vy si koupíte takovýhle dongle, máte dvě možnosti, buď to koupíte někde na AliExpressu a podobně, chvíli si počkáte a bude vás to stát $4, nebo to koupíte přímo od Texas Instruments, protože to je jakoby jejich de facto demoboard, by se dalo říct, ale to vás vyjde na trochu víc. Když jsem na to koukal včera, tak třeba na Mouseru to stojí nějakých 1300 korun. Když tohle to koupíte, tak ten procesor je prázdný. To znamená, vy tam musíte dostat nějaký tu softwarovou část té gateway, která běží na tom donglu. To, co narazíte na prvním
otevření dokumentace, tak je to, že si krom toho donglu koupíte ještě programátor od Texas Instruments. Na tom donglu je malinký konektor, takže potřebujete redukci. A když tohleto máte, tak to připojíte k počítači, stáhnete si binární soubor, který nahrajete do toho donglu a můžete začít fungovat. Pokud ale to chcete jednou naflashovat a nechcete se zabývat debugem softwaru, který tam běží a tak dál, tak tohle je možná trochu overkill. Vám stačí něco, co má SPI sběrnici, což může být třeba rovnou to Raspberry, ke kterým to připojíte rovnou. A je softwarový programátor, který můžete zkompilovat na Raspberry a tím naprogramovat ten dongle. Takže ten debugger, pokud si opravdu nechcete debugovat ten dongle, tak není úplně potřeba. Jediný háček je, furt vás to neodprostí od toho mít tu redukci. Pokud jste takový ty běžní bastlíři, kteří zatím nevystoupili ze stínu Arduina, tak tenhle ten malý konektor, který má rozteč 1,27 mm, asi úplně běžně doma nemáte. Ale třeba on se používal u mnoha jiných zařízení, takže pokud ho máte, můžete ho použít. V krajním případě můžete udělat nějaké zvěrstvo, jako je vidět tady, ale moje trochu degenerované profesionální bastýřské srdce u tohohle pláče, takže radši si pořiďte tu redukci. Když už teda máte naflashováno a máte nahran spuštěn ten software, tak první, co musíte udělat, je, že musíte spárovat aspoň jedno zařízení. Kdybyste žádné neměli, tak trochu postrádá smysl. Takovej best practice základní je, že to párování povolujte jenom, když chcete párovat. Nenechávejte to v tom párovacím režimu jako furt, protože nikdy nevíte, jakou zranitelnost tam tenhle týden našli a jak by se to dalo zneužít, takže lepší to zabezpečit, řekněme, nějakým zdravým rozumem a prostě to párování vždycky zakázat. Když provedete párování, tak vám se to na tom MQTT objeví jako nějaký takovýhle šílený číslo, což je něco jako ekvivalent MAC adresy. Zigbee to MQTT tomu umí dát nějaký alias, takže další věc, co uděláte po tom párování, je typicky, že si to pojmenujete, protože v těch číslech se za chvíli člověk ztratí. A to, co musíte udělat, když chcete párovat nový zařízení. Ve chvíli, kdy tohle to máte, tak na MQTT vám začnou chodit zprávy, které mají vždycky v názvu, jako v topiku, to user-friendly name, který jste tam nastavili, a payload je vždycky nějaký JSON, který vlastně, dalo by se říct, jedna ku jeden překládá ty zprávy tak, jak přijdou potom Zigbee od toho zařízení. Typicky tam máte u bateriových zařízení nějakou informaci o baterce. Některý, tohle je 0 až 100%, některý vám pošlou i napětí, třeba tady v milivoltech. Dostanete informace o kvalitě toho signálu, tak jak jste to přijali. A pak je tam něco, co se týká té samotné logiky toho zařízení. Takže třeba tohle je nějaký tlačítko, může to být třeba něco takovýhleho, který vám pošle informaci o tom, že bylo stisknutý. Ty tlačítka typicky umí třeba dvojklik, umí vám říct, jestli to člověk drží zmáčknutý nebo ne. Ty informace o těch akcích nejsou úplně zdokumentované, je to vždycky hodně závislý na tom konkrétním zařízení, takže nejjednodušší je to spárovat a vyzkoušet, uvidíte, co to dovede. Dokumentaci k Zigbee to MQTT u těch podporovaných zařízení je vždycky uvedený, jaký typy akcí umí, ale třeba je tam napsan, že vám pošlou ten klik, ale ten samotný text, ten se tam nedočtete, takže to zkoušení je většinou nejistější. Obdobný může být teploměr, kde máte teplotu, vlhkost, anebo to může být třeba žárovka nebo nějaký akční člen, kde vlastně ty zprávy vám nechodí, teda chodí taky, ale vy chcete být schopný i zprávu poslat. V tom případě se tam dává jako topic nakonec set, kdy vlastně říkáte, tohle je zpráva, kterou já chci poslat tomu zařízení. A zase záleží na typu zařízení. Může to být třeba jenom zapnout, vypnout, může to být žárovka, která umožňuje regulovat jas, může to být barevná žárovka a podobně. Zase to záleží hodně na tom typu zařízení a na tom, co je podporované.
Těhle těch pár informací o tom MQTT vám stačí na to, abyste byli schopni si s tím začít nějakým způsobem hrát. Je dobrý si přečíst dokumentaci, kde je toho popsaného docela dost. A ve chvíli, kdy budete schopni aspoň komunikovat základně, tak se vám hodí třeba se kouknout na nějaké pokročilejší věci. Zajímavost je třeba ty skupiny. Vy můžete definovat skupinu, do něj přidat žárovky, vypínače a oni pak mezi sebou komunikují, aniž byste potřebovali tu gateway, což je právě ten případ, kdy vy párujete vypínač a žárovku a tu gateway nemáte. Tak vy máte možnost tady tyhle ty párování mezi těma zařízeníma vlastně nakonfigurovat přes to Zigbee tu MQTT napřímo. Můžete zkusit třeba aktualizovat software v těch žárovkách, asi jste možná zaregistrovali různé bezpečnostní útoky nebo problémy, kdy někdo hacknul žárovku a použil to na exploit sítě a podobně, tak určitě je dobrý čas od času kouknout, jestli třeba ta žárovka nemá aktualizace. Zatím to je experimentální feature Zigbee to MQTT a nepodporuje ji pro všechny zařízení. Hlavní důvod je, že vlastně ten výrobce toho zařízení, ten software nedává k dispozici nějak veřejně. Takže třeba pro IKEA to funguje, ale u Philipsu máte smůlu, tam musíte mít jejich gateway, abyste byli schopni to aktualizovat. Když těch zařízení máte víc, můžete si vygenerovat mapu té sítě, to byl ten obrázek s tou červenou, modrou a žlutou barvou, co jste tam viděli. Můžete nějakým způsobem zvyšovat zabezpečení, můžete třeba si vygenerovat vlastní šifrovací klíče a nepoužívat ty výchozí, které tam jsou. Typicky chcete zakazovat to párování a další věci. Krom těch jakoby routerů, které jsou třeba součást žárovky, tak vy můžete koupit i router, který je vlastně de facto to samé, co je v té žárovce, ale není tam ta ledka, takže je to vlastně jakýsi opakovač, který můžete někam zapojit a tím zvyšovat dosah. Těch fíglů na zvyšování dosahuje víc, zase je tam to popsané hezky v dokumentaci. A když už to máte rozchozené, tak třeba by vás zajímala pak ta integrace na ty další aplikace, které jsou k dispozici. A nejenom jakoby aplikace pro ten domácí automatizaci, ale existuje třeba i nějaký GUIčko, abyste nemuseli posílat zprávy čistě po MQTT, ale chcete si klikat v nějaký aplikaci, tak taky existuje. Kam dál? Asi se dá tušit, že bude nějaký hlavní web, kde je dokumentace. Pokud nechcete číst, ale chcete se třeba koukat na nějaký videa, tak existuje kanál Not Enough Tech, kde ten autor hodně řeší komunikaci Zigbee to MQTT ve spojení s Node-Redem. Takže pokud vás stáhne Node-RED, tak tohle je docela hezký kanál, kde se dá zjistit nějaké podrobnosti. No a já jsem vám neukazoval žádné živé ukázky, ale když zajdete ke stánkům, tak vlastně na stánku MacGyvera, tak máme několik Zigbee zařízeních rozchozených, takže si můžete vyzkoušet i naživo, jak se s tím pracuje a jak ty zprávy vypadají. Tohle je třeba mapa, tak jak je postavená ta síť na tom stánku. No a to je ode mě všechno. Otázky asi necháme vzhledem k času na chodbu, nebo ideálně se stavte na stánku a můžeme se o Zigbee pobavit dál. Takže vám děkuju za pozornost a snad jste se dověděli něco nového.